Základní škola v Chlebičově se proměnila ve velkou prodejní síň. Jsme velice rádi, že opět po dvou letech můžeme přivítat hosty v základní škole v Chlebičově na adventním jarmarku. Příchozí mohli hned od vchodu obdivovat tématickou, umělecky propracovanou výzdobu. Další překvapení čekala nejen ve třídách, a to v podobě prodejních stánků. Ve škole máme zhruba 12 prodejců s různým druhem zboží. Jarmark pořádáme ve všech třídách i na chodbách. Ve třídách jsou prodejci s drobnými dekoračními předměty, s keramikou. Prodáváme tady sladké pečivo, perničky, které děti sami napekly a nazdobily. Máme tady ozdoby ze dřeva, máme tady šité ozdoby. Zkrátka, každý si zde vybere něco, co ho potěší. Škála potenciálních dárků byla velmi pestrá a obsahovala výrobky z nejrůznějších materiálů. V roli prodejců se kromě dospělých představili i samotní žáci. Kromě obdivování práce šikovných rukou si mohli zájemci zkoušet mnohé dárečky také na místě sami vyrobit. Jsme rádi, že i hned po otevření ve 2 hodiny se nám škola zaplnila hosty, kteří se přišli podívat nejen na krásně vyzdobenou školu, ale přišli také nakoupit drobnosti pod vánoční stromeček a ochutnat naše výborné bramborové placky, kávu a čaj. Brány do našeho chlebičovského adventu opět pomyslně odemyká základní škola v Chlebičově. A nám nezbývá, než obdivovat nádhernou vánoční výzdobu, o kterou se postarali naše děti společně s paní učitelkami, s paní ředitelkou, kteří také společně s klubem rodičů u nás připravili ten nádherný jarmark. A samozřejmě jsem neodolala a koupila jsem už něco málo na Vánoce. Vánoční atmosféru doladily koledy linoucí se po celé škole a mísící se s vůněmi připravovaných dobrot. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se zasloužili o tak krásnou akci. Zejména chci poděkovat klubu rodičů, ale také všem dětem, které krásně vyzdobili školu a připravili si vánoční dárky. Moc všem jmenovaným děkuji, protože je to překrásná tradice, která, jak doufám, vydrží ještě po dalších mnoho a mnoho let. Zájem o tuto akci byl obrovský. Z Chlebičova, Radana Doležilová.